Adam Lacko v té společné kvalifikaci. Zajel hned v první okruhu dostatečný Forman. Ten včera o pořadí v první desítce musel bojovat trošku déle. Tedy sledujeme na ježdějšou počasí. Znovu připomenou celé startovní pole. Adam Lacko zajeli čas na hranici 2 minut, 2 vteřin a 5 desetin. První měřený okruh už mají také Tony Žaniek a Norbert Kiš. Číslo 77 teď René Reiner. Adam Lacko zatím na druhém místě. Ale to samozřejmě teprve další a další jezdci budou zaznamenávat svůj první měřený čas. Jak na tom bude Jiří Forman s číslem 83? Klesl na 11. místo. No a Jiří Forman teď znovu připomínáme, že teď v této společné kvalifikaci nejde o konečné pořadí, jde pouze o to dostat se mezi. Po pár minutném kole, to už je podle té poslední minuty, která nám za chviličku začne z toho časového limitu jasné. Takže Andrej Kursi má poslední možnost dostat se před Jiřího Formana. Tak uvidíme, Jiří Forman stále na 10. pozici, ale je to velmi, velmi těsné. Sledujeme 24 na obrazovkách. Právě Němce, kterým je Andrej Kursi. Ten je za Jiřím Formanem na... Forman stále drží první desítku. To jsou nervy. To je opravdu velké drama pro českého reprezentanta. Čekat, jaké časy zajedou jeho soupeři. Jiří Forman už nemá možnost se zlepšit. Se svým časem 2 minuty 4 vteřiny 132 000 zůstává 10. A teď bude čekat na trojici Andrej Kursim s číslem 24, Ellen Loer s číslem 10 a Shane Brereton s číslem 17. Tady dojíždí do cíle kvalifikace čísel 17 Shane Brereton. Shane Brereton zůstává 13. Takže to je Kursim trošku překvapivě. Vypustil ten poslední měřený okruh a zajíždí do boxu. Tak to je dobré pro Jiřího Formana. Teď už to může odsunout z první desítky pouze s číslem 10 závodnice Ellen Loer z 10. pozice. Bylo to těsné, byla to bitva, ale oba české reprezentanty máme v první desítce. Adam Lacko druhý nejlepší za Jochenem Hánem a Jiří Forman na posledním 10. postupovém místě. Teď nás čeká krátká přestávka a... Díky. No, a jak stejte.